Dobrý den, vítám vás u dalšího z našich videí. Tentokrát se budeme věnovat aukční sezóně, podzimní aukční sezóně zasažené dnešní koronavirovou krizí, takže většina aukcí se neodehrává vlastně v sálech, kde by se dražilo, ale odehrávají se většinou na internetu v digitálním prostředí. Což je na jednu stranu jistě velice dobře, že každý se může vlastně připojit v podstatě odkudkoliv. Trošku negativním jevem je to, že není možné, nebo pro většinu lidí je dneska velmi obtížné se jet na ty položky podívat fyzicky vlastně před aukcí, aby si je mohli prohlédnout a zjistit tedy, jak vypadají, protože samozřejmě ne všechny skeny vám ukáží to, co je na té celistvosti v pořádku či nepořádku. Tentokrát se tedy budeme věnovat nedělní online aukci firmy nebo společnosti Filatelie Petr Flaška, která tedy proběhne v neděli 11. října 2020. A já jsem si samozřejmě prošel podrobně aukční nabídku, je to ostatně i jedna z prací, které zde v našem spolku provádíme, se podívat vlastně na to, co je nabízeno, případně jak vypadají dosažené výsledky u některých aukčních položek. Chtěl bych vás v tomto videu seznámit s jednou, pouze jednou položkou, která je dle mého názoru poněkud jaksi výraznější v tom, že je dle mého názoru padělkem ke škodě sběratelů, ale je to takový padělek, který pořadatel aukce zařadil do aukce zřejmě z nevědomosti, a je třeba se tomuto věnovat podrobně. Je to celistvost z roku 1945 z období protektorátu, z konce protektorátního období. Jak ostatně vidíte přede mnou, protektorátu se věnuji nebo věnujeme poměrně výrazně. Děláme v současné době i na internetu nebo na našem kanálu na YouTube popisy jednotlivých položek zajímavých celistvostí, které naleznete v oddělení protektorátu Čechy a Morava, kde provádíme jejich popis. Tato položka je tedy zajímavá tím, že se jedná o dopis vyplacený poslední protektorátní známkou s vyobrazením Adolfa Hitlera, která byla vydána 1. února 1945. Takže znáte-li historické skutečnosti, tak je jasné, že tedy pouze již byl únor, březen, duben a malá část května, kdy mohla být tato poštovní známka použita ve standardní poštovní přepravě. Proto jsou tyto celistvosti zajímavé, nedochovalo se jich tolik do dnešní doby, ostatně na většině obálek byla známka s Hitlerem a proto logicky byly po válce většinou likvidovány, spalovány a většinou si je nikdo příliš neuschovával, a to ani mezi sběrateli. Takže to jenom tak na krátký úvod a nyní si tedy představíme příslušnou celistvost. Tedy zde máme internetovou prezentaci Filatelie Petr Flaška, kde vidíme, že tedy aukce probíhá skutečně toho 11. října a v tomto prostoru si otevřeme online aukci. A najdeme si vlastně v pravém menu si najdeme protektorát Čechy a Morava, kde uvidíme vlastně celistvosti a otevřeme si tuto položku. A zde najdeme položku pod pořadovým číslem 1826, což je ona celistvost, o které si budeme více povídat. Zde tedy vidíme základní náhled na tuto celistvost a dáme si její detail.
A nyní vidíme podle popisu, že se jedná o firemní doporučený expres dopis z Náchoda 1.2.1945, vyplacený rohovou dvoupáskou známky číslo 122 Adolf Hitler 420 zelená, zaslaný do Prahy, příchozí Praha 31 2. února 1945, vzácná násobná frankatura, kterou katalog oceňuje 8000 korun, zde rohové kusy. Jak vidíme, konec sběru limitů je 11.10. a aktuální cena nebo i vyvolávací cena je 10 000 korun za tuto položku, přičemž minimální příhoz je ve výši 1 000 korun. Pokud se tedy podíváme, tolik tedy základní popis aukční společnosti, a pokud se tedy podíváme v detailu, tak zde vidíme tedy přední stranu obálky, my jsme si ji tedy otočili tak, jak vlastně vypadá, a zde vidíme obě známky rohové skutečně s odstřiženým meziarším v horní části, čili celková hodnota výplatného je 8 korun 40 haléřů. Zde je tedy napsáno Českomoravská dopravní akciová společnost Praha 2, Václavské náměstí 59, což by měla být tedy adresa. Zde je vylepená doporučená R-nálepka v černém provedení pošty Náchod 1, Náchod 1. A zde je ještě vylepená vlastně expresní nálepka s německo-francouzským textem. Tolik tedy tato celistvost, na první pohled dvojnásobná frankatura hodnoty 4,20 se skutečně vyskytuje velice málo, ale pokud se tedy podíváme ještě na zadní stranu obálky, tam tedy vidíme příchozí razítko tak, jak bylo podle popisu Praha 31 s datem 2. února 1945. A nyní zpět k té přední straně, protože tam mě překvapila jedna skutečnost. Jak je zřejmé vlastně z vyobrazení, obálka je velkého formátu, tedy muselo se jednat o dopis takzvaného druhého hmotnostního stupně, kdy tedy základní výplatné, ten druhý hmotnostní stupeň, byl od 21 do 250 gramů a cena za takto posílanou zásilku byla 2 koruny 40 haléřů. Tento tarif platil od 1. října roku 1940 až do konce protektorátu. Čili to je první sazba 2 koruny 40 haléřů. Druhá sazba je příplatek za službu doporučeně, což opět od toho 1. října roku 1940 tato sazba byla ve výši 3 korun jako příplatek a za službu express od stejného data, čili zase od toho 1. října roku 1940, pošta vybírala 4 koruny. Jenom zde předesílám malou odbočku. Express služba neznamenalo zrychlenou přepravu zásilky, ale pouze zrychlené dodání zásilky. Jinými slovy, pokud bychom vycházeli z tohoto příkladu, tak z Náchoda šla standardně tato obálka poštovním pytlem do Prahy společně s jinou korespondencí a pouze v Praze při rozdělování těch zásilek doručení bylo zjištěno, že třeba tato zásilka je expresně, čili byla vypravena spěšným poslem na adresu adresáta na Václavské náměstí. Tolik tedy teorie. A nyní si ještě jednou zrekapitulujeme použité sazby a vysčítáme si je dohromady. Jak jsme si již řekli, základní tarif byl 2,40, což byl tarif za dopis druhého hmotnostního stupně. Dále k tomu byl připočítáván příplatek za službu doporučeně ve výši 3 korun.
A za službu Express byl poplatek 4 koruny. Dohromady, tedy použití těchto dvou příplatkových služeb a služby základní, by vycházelo na 9 korun 40 haléřů, ale zde, jak vidíme, jsou vylepeny pouze dvě poštovní známky, které mají hodnotu 8 korun 40 haléřů. Jinými slovy, jedna koruna nám kdesi chybí. Není vylepena tedy v poštovních známkách. To je takový první znak toho, že s touto celistvostí je něco v nepořádku. Samozřejmě určitým druhým znakem je i to, jak jsou překrásně vylepeny tyto rohové známky. Skutečně oko specializovaného sběratele, který schání poštovní použití těchto dvou nebo této známky, tak v této kombinaci dvou známek to skutečně vypadá velice nádherně. Tolik tedy takový první pohled, který se týká poštovních sazeb, tedy pohled, který si teoreticky může udělat každý sběratel, má-li ty základní znalosti, a může si to i případně vyhledat v některých katalozích, jaké byly ty jednotlivé poštovní tarify. Čili to by měla být taková první věc, kterou by si sběratel při posuzování této celistvosti měl udělat. Čili zde vidíme první znak, chybí jedna koruna. A nyní se podíváme v detailu, proč je tato celistvost padělkem ke škodě sběratelů. A nyní tedy pro specializované sběratele, případně pro znaleckou činnost. V pravé části obrazovky vidíme detail příslušných dvou známek znehodnocených nebo orazítkovaných razítkem pošty Náchod. A v levé části vidíte originální razítko z našeho digitálního archivu, který máme k dispozici, který je tedy originálním poštovní hospodářské ústředny v Praze, která tedy zobrazuje originální vzhled razítka. A nyní, pokud se tedy podíváme, tak zde vidíme na originálním razítku ve spodní části název Náchod 1, kde tedy vidíme, že N-ko zhruba lícuje s tou spodní čárou a jednička také. Ale podíváme-li se na razítko použité vlastně na znehodnocení těch známek, zde tedy vidíme, že možná tady v té přední části bychom ještě to N-ko uznali, ale zde vidíme, že jednička již s touto čárou nenavazuje. Další, co je velmi důležité, je, pokud se podíváme v originální pozici na originálním razítku na písmeno N, na jeho tvar, tak vidíme, že v případě razítka použitého na dopise je N poměrně výrazně deformováno. Takže to je ten asi nejdůležitější znak. Obdobně se můžeme potom podívat i na písmeno D, zde ve spodní části, případně na písmeno D v názvu vlastně toho razítka, v názvu tedy českém Náchod 1. Dalším důležitým znakem jsou rozlišovací označení razítka, čili číslo a písmeno, čili 4C. A zde vidíme opět 4C, které je poněkud zase hnuté a deformované. Totéž, pokud se podíváme na číslice 45, není to standardní typ číslic používaný v originálním razítku. Ta pětka je poměrně značně deformovaná a totéž se dá říct i o číslici 4, že jsou vlastně i přitočené jaksi k sobě a nezachovávají standardní tvar. Jinými slovy, toto je velmi důležitý znak, kdy můžeme s plnou vahou prohlásit, že toto razítko použité vlastně na té celistvosti je razítko padělané a tudíž tato celistvost je jednoznačně padělkem ke škodě sběratelů. Ke škodě sběratelů proto, že vlastně jsme si již řekli, že vlastně nesedí příslušný poštovní tarif, čili pošta by v žádném případě takovou zásilku do poštovního provozu nepřipustila.
Buď by tam vyznačila třeba písmeno T a vyznačila, že chybí prostě částka 1 koruna, pak by ji v Praze vlastně vybrala třeba v doplatních známkách, ale nebylo možné, aby takto vypravená zásilka prostě nebyla správně vyplacena podle poštovních předpisů. A samozřejmě ten nejdůležitější znak, jak zde vidíme, není použito originální poštovní razítko. Toto razítko je prostě padělané. Ostatně, když tady teda teď na něj ukazuji, podíváme-li se na písmeno třeba C, zde vidíme opět určitou deformaci. Prostě je to razítko, které bylo dodělávané za účelem toho, aby tato celistvost byla atraktivní. Ještě si uvědomme jednu důležitou vlastnost tohodle, že toto razítko má datum 1. února, jinými slovy je to razítko prvního dne vydání. Zde si tedy padělatel vlastně dal i tu práci, aby tu celistvost atraktivnil tím, ne že je to zásilka z března, dubna, ale je to zásilka z 1. února, tedy z prvního dne platnosti těchto poštovních známek a z toho důvodu je zajištěna její vyšší atraktivita, což je ostatně zřejmé i z její vyvolávací ceny. Samozřejmě je na pořadateli aukce, jestli tuto položku stáhne ještě před pořádáním aukce. Každopádně budeme tuto aukci sledovat a případně vás na našem blogu nebo na našich facebookových stránkách budeme informovat o tom, jak dopadla tato položka v nedělní aukci. Děkuji za pozornost.